Hi, my name is Martin. Ne, tady musíš česky. Jo, promiň, to jsou ty anglický názvy, to mě to nějak tak plete. No to je jedno, já jsem Martin, tohle je Dom a tohle je WhatsApp Foodshop. Začneme eventama. Hnedka 19. března, což je vlastně příští týden, oslavíme náš první catwalk na pražském Fashion Weeku, a to na afterparty, která se bude konat v pražském baru Groove Bar, a to znamená v centru Prahy, a bude to velký. A 20. března, to znamená hned den potom, proběhne release naší kolaborace s La Formelou pro širokou veřejnost, a to na pražské prodejně, to znamená ve vnitrobloku, tak doraž kouknu na novou kolekci, dát si drink, pokecat a tak dále. Těšíme se. Přesuneme se na releasy. Tenhle ten pátek, to znamená 16. března, nás čeká release Adidas v kolaboraci s Pharrellem Williamsem, Trail NMD, Who NMD, takzvaný Holy Pack. Bude se konat v Praze i v Bratislavě, to bude probíhat systémem First Come First Serve, a poté taky poprvé v Košicích, v Kere. Link bude v popisku na událost, bude to probíhat offline reflem. Všechny informace jsou teda na tom eventu na Facebooku, takže to zčeknete, pokud tam chcete dojít a zakoupit si svůj pár. Tento týden nás čeká velmi limitovaný release kolaborace mezi ASICS a Haven. Je to na modelu Gel Light MT, což je takový víc jakože dohor, vlastně je to upravený, aby ti v tom nebyla zima a tak dále, blablabla. No, bude to fakt hodně limitovaný a kdo ví, ten ví. Takže druhý release od ASICSu na tenhle týden je limitka v kolaboraci ASICS a End Clothing, což je teda anglický obchod. Jedná se o siluetu Gel Light 3, která je inspirovaná Wasabi. Bude to hodně limitovaný release, bude jenom online a myslím si, že ta inspirace je tam krásně vidět. Colorway je super, takže čistej heat, brácho! A ASICS pro tento týden uzavřeme siluetou Gel Mai, která byla v kolaboraci s Beams. Mělo by to už být online, myslím si, že celkově tím, jak ta teniska vypadá, tak je to pro lidi, kteří jsou na takový víc jako zajímavější věci. Je na tom camo, takže to celkem vypadá dobře. A ugly is a new pretty, motherfucker. A vzhledem k tomu, že mají kluci svegu dost, tak taky něco pro holky. Tuhle tu sobotu, to znamená 17.3. bude vycházet kolaborace mezi Adidas a obchodem Naked, což je obchod z Dánska, který se zaměřuje právě jenom na dámské oblečení a dámské boty. Bude to release nový siluety Adidas Arkin, což je vlastně taková speciálka na boostu. V té kolaboraci taky budou zároveň oblečení, bude tam vlastně krásná džínová bunda s třema pruhama na zádech a spoustu dalších věcí. Myslím si, že pro holky úplně super. Super věc, pokud si myslíte, že dokážete posvegovat i něco jiného než klasický Jordany a tak. Na našem e-shopu se také objevilo online diskusu z kolaborace Champion a Woodwood, takže utíkejte nakupovat, jsou tam fakt krásné věci, tak dokud to je, potom mi nebrečte, že jste to nestihli, že už nemají vaši velikost a tak dále. Aby toho nebylo málo, tak pro holky se taky objevilo na webu spousta spodního prádla od značek Calvin Klein nebo Tommy Hilfiger, takže určitě kupujte nové spodní prádlo. Pro milovníky značky Supra máme překvapení, a to v podobě nových modelů, které se naskladnily na náš e-shop, a hlavně se tam objevila ještě úplně nová silueta s názvem Jagaty, a to hned ve třech barevných schématech. Díky za pozornost, nezapomeňte lajkovat, sdílet, určitě dávej odběr a do komentáře napiš, kdo má lepší kulichy, ale nezapomeňte na to, že já jsem vynálezce vlastně kulichů vůbec. Tak kámo, nastoupil až po mně. Celý život si nenesel kulicha určitě. Jo, sorry, když jsem byl malý, tak prostě nenesel si ho v zimě. Já jsem v 6 letech zaplnil Instagram a viděl jsem toho doma, říkám si, pičo, mě nějaká zima na uši, ale no, ty vole, já dom se to proto ti mrzli a proto máš takový plachťák. Ale já zase nemám zub třeba.